redakci nás navštívil spisovatel Jaroslav Člančara a tématem našeho povídání bude jeho nová kniha fotografická týkající se Reinharda Heydricha. A Jaroslav Člančara je právě známý tím, že se této problematice věnuje a dokumentuje ji na unikátních fotografiích. Pane Člančaro, je to druhé vydání, které vychází na nakladatelství Galery, a čím jste toto vydání doplnil? Abych neřekl, začal tím spisovatelem, za kterého se samozřejmě vůbec nepovažuji, pro mě jsou spisovatele jiní, počínají Palackým, Jiráskem a tak. Ano, jde o druhé vydání. Poprvé kniha vyšla v roce 2004 u vydavatelství Galery a byl to už tehdy výsledek možná 20letého úsilí získávání materiálů, jak už archivních nebo terénních. K tomu mi ustatnilo to, že moji rodiče se zabývali kinematografií a po 45. roce to, co nezabavili nacisté, tak ještě chvíli v tom mohli moji rodiče hlavně v dokumentárním filmu působit. Nicméně po roce 1948 opět přišli o některé materiály a to, co stačili ukryt, tak z toho jsme mohli s bratrem dělat filmová okénka, takže jsme měli absolutně unikátní v podstatě snímky, na jejímž základě toto všechno vzniklo. Bohužel před 3 lety nám celý archiv, protože šlo o hodlavé filmy, tak schořel. No, dobře. To muselo být velikánské neštěstí. No, a podařilo se to nějak jako naradit? Měli jste něco zdigitalizované? To se naradit nedá, protože to byly hodlavé 35 mm filmy. Dokonce tam bylo ještě na 9 hodin materiálů z východní fronty, který otec získal po roce 1945. A to ještě nikdy nebylo vlastně ani v mixážním pultu, ani v projektoru. A chystali jsme se to digitalizovat pro archiv, no a bohužel je to definitivně ztracené. Ale některé právě fotografie z tohoto, z těch okén filmových jsem tedy použil jak do trilogie Někomu život, někomu smrt, na které jsem pracoval, nebo teda byla vydávána v letech 1997 až 2007, tak i teda do zmíněné knihy Heydrich. Heydrich proto, protože já se v podstatě celá desetiletí zabývám domácím a zahraničním odbojem a ten materiál týkající se jaksi Heydricha mi připadalo škoda nevyužít, takže z tohoto důvodu jsem se rozhodl, že z toho udělám knižní publikaci a byl jsem velice rád, že právě vydavatelství Galery tomu bylo nakloněno. Vy jste hovořil o té své předchozí trilogii, která vlastně zdokumentovala období nacistické okupace a to takovým způsobem, že pro mnoho lidí mohlo být překvapením, jak vlastně to období vypadalo. My jsme ho vlastně nezažili a jsme vlastně ve Stevnici a ve škole jsme se učili trošičku něco jiného a i pro mě bylo objevné, když jsem viděl vlastně fotografie z Prahy, jak se tehdy žilo. A v dějepise se o tom tenkrát nemluvilo. Bylo to jenom takový určitý výsek historie, týkající se hlavně odboje, ale o tom běžném životě se lidé dověděli vlastně až z vašich knížek. Já myslím, že ty fotografie dřív byly nezveřejnitelné a to, že jste vlastně tak trpělivě čekali na dobu, kdy je budete moci zveřejnit, vlastně je veliká zásluha. Jak jste je vlastně uchovávali doma? No, ono, ne, že by se o odboji nepsalo, to nikoliv, ale psalo se za minulého režimu velice jednostranně, takže to bylo možné po roce 89 jaksi objektivně narovnat, ale v případě těch fotografií vlastně šlo o něco úplně jiného.
ta trilogie Někomu život, někomu smrt a nakonec i ten Heydrich, tak tím, že přece mám ten vztah ke kinematografii, tak jsem tím, že jsem kdysi třeba dělal scénáře, tak jak si kameraman, režisér, střihač kreslí jednotlivá okénka podle záběru, tak vlastně mě připadalo, že tato metoda by se dala dobře využít do takového jakéhosi leporela knižního o domácím zahraničním odboji s tím, že vlastně čtenář, který dneska čím dál tím méně čte, zvláště mladý čtenář, takže může posoudit, pohlednout do tváře, posoudit i tu psychologii toho člověka, udělat si na něho nějaký názor. A ta monografie Heydrich, ta se týká jako období protektorátu, nebo jste měl možnost jako zasáhnout i do jeho dřívějšího života, do jeho rodiny? Samozřejmě, že se týká hlavně jeho působení protektorátu Vermenthundmännern s tím, že krátce je tam převyprávěn ve fotografiích a ve stručných popiscích jeho život, jeho kariéra. A i kdy poprvé vstoupil na českou půdu, to je na český, na Pražský hrad spolu s Adolfem Hitlerem 16. března 1939. Zmínili jsme se o tom, abych se k té otázce ještě vrátil, o které dokumenty jste toto druhé vydání doplnil? No tak v těchto dokumentech, v této knize je řada nikdy nepublikovaných dokumentů. Za všechny bych jmenoval v podstatě doslova objev, a to je lékařská, já bych ještě vlastně potřeboval opravit to, jak jsme hovořili o tom, kdy přišel poprvé na Pražský hrad, protože ty fotografie sice jsou z 16. března, ale ve skutečnosti to se jednalo o 15. 16. března 1939. A vy jste hovořil o té lékařské zprávě, že to je jako dokument. Takže teď se vrátím k těm lékařským zprávám. Víte, ono vyšlo kdysi u nás mnoho knih na téma, na co vlastně Heydrich zemřel, a hledali se různý v tom záhady a mýty. A obvykle se argumentovalo tím, že se nezachovala lékařská dokumentace, včetně Heydrichova pitevního protokolu. A kolegovi Vojtěchu Šustekovi a mně se podařilo v Národním archivu najít ještě nezařazený materiál, kde originál tento pitevní protokol byl, takže jsme ho nechali posoudit patology, kteří znají ještě protektora, tak jak se odborně vyjadřovali v době protektorátu, protože přeci patolog z dnešního hlediska by třeba mohl by hledět na ty protokoly jako nedokonalý, ale ten, kdo zná tu dokumentaci, zná ten jazyk té doby, tak pro nás z toho a pro odborníky a vůbec pro lidi, kteří se tím zabývají, tak může nalézt nejedno překvapení. Takže toto vydání, které vychází, tak je to doplněné vydání a
když pominu několik fotografií, které jsou uvnitř, které upřesňují, například je tam portrét Františka Šafaříka, to je člověk, jenž jaksi byl historiografií opomíjen, nikdy nevyšla jeho fotografie, nikdo neznal doposud jeho tvář. A přitom bez něho by nebyl útok na Heidricha vůbec možný. To z toho důvodu, že Reinhard Heydrich, možná bude tím lesbo překvapen, ale on se v Praze nebo v protektorátu se zdržoval velice málo. On žil v podstatě v Berlíně, já jsem jezdil dvakrát, třikrát do měsíce na státní záležitosti úřední a největší problém pro parašutisty, kteří se skočili v noci na 29. prosince 1941, tak byl problém získat přehled o jeho pohybu, o jeho programu. Heydrich, jak známo, se nastěhoval definitivně do svého sídla v Panenských Břežanech až o Velikonocích 1942. Bylo velké štěstí pro operaci Anthropoid, že jedním z jejich prvních největších podporovatelů se stal řídící učitel Jan Zelenka Hajský, to je krycí jméno Hajský. To byl starosta jedné z největších sokolských župy Krušnohorské Kukaňovy, která ovšem byla, když byl Sokol, když byla pozastavena jeho činnost na jaře 1941 a nástupem Reinharda Heydricha 8. října 1941 byl Sokol definitivně rozpuštěn, tak Sokolové, pro něž to byl celý smysl života, tak samozřejmě toto brali jako velký problém. A zvláště lidé typu řídice učitele Jana Zelenky, a když se dozvěděli, že tu noc je zatýkáno na 800 sokolů, kteří byli deportováni poté do koncentračního tábora Auschwitz a vrátilo se z nich ani ne stovka, tak založili ilegální skupinu Říjen, to proto, že se jednalo o Říjen, kdy teda byl ten Heydrichův úder vůči Sokolu veden, a žili v podstatě myšlenkou na odplatu, na ducha pomsty, na to, že vlastně ukázat ránu za ránu je otázka taky národní existence. Takže když parašutisté zde se skočili s tímto úkolem, tak pro lidi, jako byl Jan Zelenka, Václav Novák a desítky dalších jeho spolupracovníků, ať už z řad Sokola nebo Červeného kříže, Masarykové ligy proti tuberkulóze a tak dále, tak to byl nikoli pro ně zátěž, to byl pro ně silvestrovský dárek, oni to tak dokonce nazývali. Takže tito lidé potom přinesli skutečně největší oběť se svými rodinami, nikdo nečekal, že Němci můžou být tak krutí, že ten, kdo ví a nepoví, tak bude zastřelen s celou rodinou, a taky to začali naplňovat. V koncentračním táboře Mauthausen bylo 24. října 1942 a 26. ledna 1943 zlikvidováno 294 osob, ať už příbuzných nebo nejbližších spolupracovníků parašutistů v souvislosti s Heydrichiádou. A víte, já se někdy tak jako ptám, když se zamýšlím třeba nad tisíciletou historii česko-německých vztahů, ať už prvními Přemyslovci a včetně mýtů o blanických rytířích, tak já si říkám, že už vím, kdo jsou to ty blaniští rytíři. To jsou ti lidé, kteří se vždycky jaksi v historii toho národa čas od času objeví. A to jsou ti obyčejní lidé, ty maminy od ploten, to jsou ty Sokolové, to jsou
ty lidé z Červeného kříže neokázali, úžasní, skvostní. To jsou ty parašutisté, kteří po vyčerpání bojových prostředků, než by se vzdali, tak končí svůj život v boji s takovou obrovskou přesilou. A myslím si, že tím nám zanechali úžasný takový morální, vlastně každý z nás se může tím měřit, jak by se asi každý z nás zachoval v té situaci. Takže v této knize v Heidrichovi je přidáno na několik desítek fotografií, takže čtenář poprvé nahlédne do tváří i těch obyčejných Čechů, nebo Čechoslováků, abych byl přesnější, kteří se zapojili do akce proti Heidrichovi.